Takže lidi, ahoj, dneska točím video ze Simt MHD. Jedu linku 30, koupil jsem si, jak jsem říkal, zlatou verzi. A to je úplně malinký video, bude mít nějak 5 minut, protože už je pozdě a chci se můžu spát tak jenom tak rychle. Jo a poprosím, jestli někdo ještě nemá odběr na Susilime, tak dejte jenom ti 3 odběry, že by už bylo 150. Že by on přišel zpátky na kanál. Já teď to držím v ruce, ten mobil, že bych to nějak natočil, takže prosím dejte like, to je těžký řídit. Tak. Já jedu linku 30 ze takovouhle karosu. A určitě ji nedojedu celou, kvůli tomu, že jako už je pozdě. Zavíráme dveře a už mám jako zpoždění. Takže musíme to dohánět. Co se to děje? Co to by... já jsem říkal, že mi se těžko řídí. A že to je kvůli vám. Tak, kecám, jenom jsem trochu vyjel. Sakra. Já dneska to nebudu točit dlouho, kvůli tomu, že už je pozdě, už je 10 hodin. Ne 8. Kecám. Já za chvilku budeme jít asi přes moji jedinou, asi novou oblíbenou zastávku. Příští je moje oblíbená zastávka teď. V Osadách je moje oblíbená teď. Já koupil jsem si zlatou verzi, teď hraju přes zlatou verzi, takže že jste dali těch 5 lajků a dali jste jich 18, mi se zdá. Tak kvůli tomu jsem si koupil zlatou verzi na rok. A utratil jsem za to 399 korun, takže jako prosím, můžete mě podpořit těma lajkama. I když za ty lajky nedostávám peníze, jako mně je to jedno. Já točím pro sebe, jako jen tak. Jenom byl bych jsem rád, kdybyste mě podpořili. Tahle v Osadách vždycky moje oblíbená zastávka se, kámo, nehlásí, když je na znamení. A když ji projedu, tak ona se normálně nezahlásí, že je zastávka. I když na druhých zastávkách mi to jde normálně, které jsou na znamení. Teď ani nevíte, jaká je příští, ale příští je HE Hypermarket, tady je hned. Takže lidi, já dojedu asi do HE sídliště a vypnu to. A za chvilku začnu točit part 3, protože já to teď držím v ruce. A nabiju si telefon a potom to začnu natáčet ještě později. Takže malý ukončení, takže konec já tohle video pojmenuji jako mini jízda. Takže začnu za chvilku točit dál, takže ahoj.